Pan Odvárka je tady, no tak to je jediný, co drží. Je pan Odvárka, podíváme se tady, jaký máme novinky. Tohle je docela zajímavý. Řidič podezřelý z řízení pod vlivem drog měl policistům poskytnout moč, místo toho jim v kelímku přinesl sperma. Si představuju toho policajta. Tak říká díky. Prodám varnu pervitínu, navaří ještě tuny. Je na českém webu nabídka, takže nekupte to. Na Bazoši a je to nějaký inzerent z Kladenska. Doufám, že je pořád na svobodě. Chovateli utekla samice pštrosa. Ptáka honí 40 lidí, řezník i myslivci. Celý Česko. Vědci vycvičili tuleně ke zpěvu, s tím, abych se rád poznal, protože se mnou to zatím nikdo nedokázal. A pánové, pozor, až třetina žen randí jen kvůli jídlu zdarma. Upřímně řečeno, mě překvapilo to nízký procento, jenom třetina. V mém životě se to pohybovalo kolem 90%. A to by bylo všechno, děkuji. Tak.